vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase takový podzimní líčení, akorát teďka teda s takovýma světlýma rtama a takovýma rozjasněnýma očima. Použila jsem tam takový odstíny zlatohnědý, pak ještě i trochu do oranžova. Je to prostě takový v takových zase podzimních barvách celý. Prostě se mi líbí ten rozjasněný, já ho miluju, to je ten srdíčkový a fakt se ho nemůžu nabažit, to je prostě... Prostě krása. No a tohle myslím, že je úplně běžný denní moje nošení, co teďka nosím třeba na podzim. V tomhle já v pohodě vyjdu, v tomhle se prostě cítím dobře. Líbí se mi to, tyhle barvy mi prostě slušejí, vynikají mi v tom oči. Modrý oči. A je to prostě jako dobrý, no. Takže pokud teda chcete vidět tohleto líčení, můžete koukat dál. Já začnu pletí a použiju tady tenhle ten Makeup Pure Gold od Dermacolu. Ten už jsem taky dlouho nepoužívala, ale tenhle měsíc docela jo. Takhle vypadá tmavě, ale není. No tak já mám ještě trošku tmavší dekolt než obličej, takže mi ladí teďka dobře. Teďka korektor od Astoru, tady ten je úplně nejlepší, je krásný světloučkej a teď je ještě pořád světlejší než teda moje pleť, ale zase hezky projasní takhle okolí pod očima. Teď trošku zapudruju. Jdeme na obočí a já použil se tady ten Make Me Brow Gel od Essence, který plně poží. A bez ní už ani ránu. No, já budu dneska používat tady tu paletku od Elfu, kterou vytahuji vždycky na podzim, protože má krásný takový teplý odstíny. Ježíš Maria. A právě se mi rozpadla. Protože jsem ji moc otevřela. Dobře, tak. Vidíte, že má krásně teplý takový do fialova odstíny a i. A Ježíš Maria. Error. Já použiju. Tady nějaký ty hnědý odstíny a smíchám s trochu tady tou takovou oranžovou hnědou a budu používat teda štěteček od Essence, který je super na přechody. Teď si vezmu tady tu matnou hnědou od Estylu v odstínu Hot Chocolate. Krásně hnědá a tady tenhle ten štěteček. A nanesu teda do vnějšího koutku oka. Teďka vezmu takovou zlatohnědou, tak tuhletu a tu teda nanesu přes celý víčko. Nanesu to teda na štěteček a pak přestříkám tady tímhletím fixačním sprejem od Avonu, aby nám to krásně drželo a krásně ta barvička prostě vynikla. Nevím, kterou teďka použiju, která se mi asi líbí víc. Asi tuhle použiju teďka.
si zase vezmu tady tenhle ten štěteček a zase trochu tý oranžovo-hnědý a trošku to ještě rozblendím. Použiju tady tu hnědou tušku od Essence v odstínu, myslím, že 08 tedy. A tu nepoužiju teda na waterline, ale jenom podél spodní řas. Teď si vezmu bílou tušku a to už teda použiju na waterline. A tímhle štětečkem a zase tou oranžovou hnědou rozblendím teda tu tušku. Pod obočí nanesu trošku tady ty bílý. A do vnitřního koutku tady tuhle takovou zlatavou. Teď si vezmu pero od Essence a udělám si normální linky. No a teďka řasenku. Já teďka teda dodělám pleť a vezmu si bronzer od Maybelline, tady tenhle ten světlejší. Vezmu si paletku tvářenek od Makeup Revolution a použiju tady tuhle tu v rohu. A srdíčkovou tvářenku. Tak a už jenom teda rty a já použiju tady tuhletu zase tušku od Zoeve, můj oblíbenou klasiku. A přesto dám rtěnku od Umi v odstínu 41 mesmí. Je to taková růžovo-hnědá. No a tohle už je teda celý líčení, já doufám, že se vám líbí. Trošku přiblížím. Že takhle nějak. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se moc krásně a zase příště, ahoj!